A pak možná dál než z Německa, nebo tam, co vidí Christian Der, dál to se mají Honza Jelínek a Petr Inger, že to je posádka z Moravy. A to případě s číslem 9. Tak Honzu Jelínka taky už známe dlouho ze závodních tratí, vídali jsme ho s Hondou, vídali jsme ho s Mitsubishi, teď se Škodou Fabia R5. Honza jeden z duše té party z takzvaného JNK studia, kteří připravovali dlouhá léta krásná videa a stále připravují.